Jsme tady, je tady Sova, je tady Macek, je tady Edgy, jo, je tady skupina Bar of Prairies. Všichni jděte do Kauflandu, jsou tam velký slevy, jo, paní jděte taky. Jsou připravený pro vás papriky, vajíčka, všechno za polovic. Připravte se na to, vezměte si 10 košíků a choďte předem, protože zadem nic nevyneseš. Samý Benga tady, placen, kameraman. Vyjo, podívej, zaber to tam. Brutalita, policejní brutalita. Vím, že to já nevidím. Policejní brutalita, čum na to, policejní brutalita. Podrž mi mikrofon, natočíme je. Policejní brutalita, zase dělají pičoviny, nuděj se. Chtějí kola, chtějí mu ukrást kolo. Chtějí mu ukrást kolo. Pustíme jim k tomu nějaký songy, ne? Jo. Týpek umí jezdit, už zařídil neutrál, odjel na jedničku. Tady další, dáme jim pokutu, brání nám v cestě. No podívejte se na ně, to jsou hovada. A nebo to byl kolega, oni si půjčili navzájem, ten vzal auto a ten kolo. To jsou čorky, to jsou kšefty. Jo. Jsou tady všichni. Tady to žije. Jo. Tady se hraje od rána do noci, nad ránem do večera. Můžete si pouštět nové songy. Jestli chcete na YouTube můj kanál Marcel Petrovský, zapni to tam, ty vole, podívej se na to, stojí to za to a je to ono. Tady se chodzi a tam se běhá a tam ty kradou. Mají dlouhý prsty, čoro.